video. Nahoře vidíte vlevo Sněžku, dole vidíte dům setkání Albeřice. Tak tady jsme 1000 metrů nad mořem, přes 1000 metrů východní Krkonoše, takže podnebí je tady stejné jako jinde v Krkonoších, o 300 metrů víc, takže jako bychom byli 1300 metrů vysoko. Je zde nádherná příroda. A bouda vytápěná tepelným čerpadlem, vzduch, voda.